Ahoj děti. V Matýskově matematice jsme na stránce, kde nám Matýsek představuje na kartě číslo 7, takže tato stránka je nadepsaná 7 prázdný kruh a jako tradičně začínáme prvním cvičením. Než se dostaneme k myšlenkové mapě, přečteme si zadání. Prosím. Jednoduché, říkej a počítej, tak si něco řekneme o číslu 7, kde ho můžeme různě najít. Tak, nahoře vidím dvě ruce, jedna jedné je 1, 2, 3, 4, 5, ano správně, zvednutých prstů a na té druhé pouze 2, takže dohromady sedm zvednutých prstů. Dominová karta je vlastně podobně rozdělená, pět teček, a tady ještě dvě tečky, takže dohromady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 teček na dominové kartě. Podíváme se na hodiny. Ukazují celou hodinu, protože velká ručička směřuje nahoru, ale kterou celou hodinu? Malá ručička ukazuje na sedmičku, takže tyto hodiny přesně ukazují 7 hodin. A jdeme na číselnou osu, kde máme vyznačenou číslo 7. Pěkně v řadě od 0 přes jedničku, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No a v té číselné ose je 7 krychlí. V měšci, ve váčku, máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 korun a máme tady ještě jedny hodiny a ty jsou digitální a na nich je úplně stejný čas jako na těchto ručičkových. Také ukazují 7 hodin. Takže jsme si. Představili sedmičku, ale já si myslím, že když se podíváte kolem sebe, tak těch věcí na sedmičku najdete daleko více. A sedmička, to je pohádkové číslo, zkuste si zapřemýšlet, ve které pohádce je o sedmičce zmínka.